Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 13, cvičení 1b. Přečteme si zadání slovní úlohy. Šimon měl od rodičů koupený kredit na telefonování za 50 korun. Chtěl vyhrát tablet, proto poslal SMS do soutěže o tablet. Kolik korun mu zůstalo? Kredit. Kredit měl na telefonování za 50 korun. 50 korun. Tak, Chtěl vyhrát tablet, takže se asi podíval na tu inzerci. Nejlepší pohádka roku zvěřinové hody. Tady je něco o tabletu. Pošlete SMS na telefonní číslo, vyhrajte tablet. Hele, a tady malinká cena. Cena SMS 49 korun. 49 korun. Tak teď se podíváme na to znázornění. Měl 50 a. 40, jo, ale jak to udělám, těch 9? Takže znova. Takže ještě jednou. 40 a tu pátou desítku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak teď mám také 50. A teďka 49. 10, 20, 30, 40 a ještě těch 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sedm, 8, devět. No to ti toho hochu Příklad. 50 minus 49. Vidíte tady tu jednu jedinou korunku? Rovná se jedna. No, tak nevím, jestli ho rodiče pochválí, protože jestli tady dobře čtu, tak to měl na telefonování. A když odpovíme, kolik korun mu zůstalo, Šimonovi zůstala jedna koruna, to napíšeme, ši, hnedka háček radši, abych ho nezapomněl, ši, mo, no, vy, Šimonovi Šeměka. souhláska s měkým i, zůstala, zů, la, dlouhé u v prostředku, jedna, a tentokrát to napíšu takhle. Jedna koruna. No. Taky si myslíte, že když se zapojíte do soutěže i hned musíte vyhrát tu cenu? Já si myslím, že takových dětí nebo i dospělých je daleko, daleko více. Takže je to, můžete to vyhrát, proč ne, ale je to riziko. A jestli byl Šimon domluvený s rodiči, že to je na telefonování a 49 korun utratil za sms do soutěže, to jsem zvědavý, za co bude volat rodičům, kdyby měl nějaký problém. Kdyby mu to ty rodiče povolili, proč ne? Ale jestli to udělá bez dovolení, Nevím, nevím, jestli je to to nejlepší řešení.